Můžu tu velkou, ne, že? To taky nemůžu vzít. Ani tuhle? To mám dost omezené možnosti teda, ale. Jackpot asi nemám. Tak to zkusím já znovu. S těma krabicema. Tak jak by to spíš mohlo být. Já se sem vyskočit nějak jednodušejš. Počkat, jedna byla krabice tady. A vyskočím... Sakra, vyskočím na ňu. Vyskočím pak na ten vozík. Tak by stačilo jen dolíst sem a... jak se sem dostat. Tohle si dáme ten vozík. A uvidíme, co se stane. Až teďka zase budu stavět. Skoč tam. Ajaj. Jak jsem to dopadl. Ne, nezazuj tam tu. Ne. No, ty jsem spadla já. Teď je to zase celý prdělí. Hele, tady je headcrab. Ty svině. A má to. A tady jsou otevřený dveře. Už je zpátky. Těžko, co? Tady musí být jednodušší cesta, jak to udělat. Než přes skládání těch krabic. A blbě se na ně skáče tak jenom. Počkat, takhle. Co by to bylo? Tak, to bych potřeboval ještě čtvrtou, ale potom. Ještě čtvrtou krabici. Uvidíme. Tak, to položíme sem. Na ty ostatní. Jo, drží to. Možná, že bych ani čtvrtou nepotřeboval. Jsem na tom nebo ne, sakra? Teď jsem na tom, že jo? No, tak to chci na něj ještě čtvrtou. Proč si to sakra rozbíjí? Ne, padej. Potřebuji to položit přesně tak, jak by to mělo být. No, takhle by to mohlo držet. A potřebuji nějakou čtvrtou krabici rychle. Pak možná ještě pátou, abych se sal na tu. Čtvrtou, no. Co tady se ani nenajdu? Protože většina z nich nejde vzít. Tady už žádná není, ty jsou akorát sudy. A sudy jsou úplně na prd. Ty popadaj. Proč mě tam nahoru tak láká? Tady musí být něco jiného. Vůbec si tady vzal ten sekuriťák. Ne, tohle to fakt nemůžu vzít. Taky ne. Ještě se podívám zpátky. Jestli by se ten most nedal nějak překonat. Zajímavé, jak tady visí. Ale. Takže přes ventilaci se tam mám dostat. Na tu druhou stranu, nebo jak? Jak je to myšleno? Počkej, já už to vidím. A já jsem idiot. To tady vůbec stavím za kostičky. Tohle není Minecraft. Tady mám líst, že? Teď to mám přeskočit, no haha. Skákání bude zajímavý. Dal jsem to. Takhle se dostanu, že?
No jasně. Tak, to byl trošku výpadek, no ale. Loading, ale. Koho by to tady napadlo? Na poprvé jsem si toho nevšiml, já se to omlouvám. Za to stavení, který stejně ničemu nevedlo. No, tady to rozbiju. A tady se propadu, že to vlezu, co? Ne. To se divím. Co je teda potom tady? Tady se propadnu. A jen by se propadnul tady, že? Jasně. Tyjo, to je first aid. Headcrab alert? Jo. Kde máme headcraba? Oh, co je tohleto za věc? Za dinosaura, který nemá další končití. Haha, Au. Hajzl. Tam je fluše jakýsi hnusy svítící. Tam je. Dám, my se už vyhynuli. A ty taky, když se to nenapsalo. Ale zčernila se, takže tomu věřím. Hop. Au. Proč jsem kazil lepka. Snad ještě nemám tak blízko ke smrti. To snad ještě ne. Hele, tady je náboj do toho mého obleku. Proč je tu prázdný, že? Ten je tu úplně prázdný, ten je tu vysátej. Někoho. Musím si pak pojet na tu oranžovou dinosauří věc. Jak si odsud mám dostat? Tady se radši zbavím, protože to by mohlo být nebezpečné. Dá se nějak přelíst? Já doufám. Nedá. Jsem tu uvízl zase. Počkej tady. Tady bych měl jít. Jenom se tady těm jazykům nenechavím. A kam jsem to doplaval. A tady je živý. Super. Nemůžu vlízt ven. Pokračovat. To jsou normální švábové, ne? Je nějací na speedování. Podle toho, jak valijou, jo, jsou to švábové. Tyjo, ty jsi nasraní. Tak, jo, ty si dostanu k té fosílii. Fuj, to je nějaká ještěrka, to má jakýsi ocas, nějaký mlok, ne? Out a předek to má chobotnice. To má chapadla a takový oči postraní. A já jsem to mohl zabít takhle jednoduše. Nebo takhle jednoduše? No, to by bylo jednoduše. Potr splash. Tam určitě něco spadlo, no. What's black and white should be read all over? Jak to klečí. Know your fire exits. Takový bludiště. Tak to je sranda. Oblíkejte si ochranu sluchu. Proč tady tak náhodně vysijou bedny ve vzduchu? To po ní mám přeskákat, nebo co jako? Bylo by to trochu šílené, ale... No vypadá to, takže... To bude nějaký Super Mario, nebo co? Gordonem Freemanem. Tak dobrý. Kvěsto se mnou aji. Dokonce to se mnou aji ve. Skvělý engine. Hop! To bylo těsný. A dokonce se to aj snad převrátí, když budu na kraji. Já stejím uprostřed, to by se nemělo dělat. Když to rozkývání by mi mohlo pomoct. Počkat. A měl bych skákat tam, nebo sem? Tam na tu stranu asi nic není, ne? Vypadá to tak, ale
když skočím sem, tak tam už nedoskočím, takže bych měl skočit sem. Ne, jsem to spadl. Tak potřebuju nahoru. Tam už nedoskočím. Fuj, co se tam bylo? Nějaký smyt. Kam mám jako odsud? Tady jsem pěkně v prdeli. Doufám, že mě ta voda nezabije. A pokud jo, tak... Bohem, krutý světe. Loading. A jsem tady. Nezabila mě, co jste viděli, já jsem dopadl v pořádku. A dopadnout jsem tam neměl. Ještě jednou. Skvělý skok. Hop. Můžu se s tím mazat. Přeskáču to, co nejrychlejš to půjde, ale to bylo děsně. Ještě jednou se pojďme teda na tohle. Jo, teď už to nějak funguje. Zcovnu, hop. A perfektní skok. Další takový. Kdybych podle mě mohl skočit rovnou na tu bednu, ne? To mohlo být. Jo, jsem tady. Aspoň zatím. Jo. Gordon Freeman je dobrý skokán. Tak. Venkovní krvácení. Nějaký tady příručky a poučování lidí. Hele. Lifting made safe and easy. To znám. Tenhle ten typek, jak tady tak lečí u toho sudu, to je hrozný pohled. Si je představu ještě jednou za ním, jak stojí. To je prase. Haunt eye. Aha, to je ten čukl. Pes oko. A mám tři nožičky. Co má tady? To tady 2D. Fuj, tam má i řasy. Nechutný pes. Jak to si tak teleportuju? A kudy se vydám? Sem k propadlému mostu, kde nic není. Nebyl jsem už tady? Byl, že? Nebo jsem do skladiště, kde mi říkám na čtyři. Kerry hodně rychle pošel teda. Ej. Neživej. Au! Já jsem zapomněl, co dělají. Oh, tady jsou. Shit, on mu to ustřelil do končetiny. To je pěkný pejsek teďka. Je, to je výtah. Mám tady kousek pejska, jedem. Jedem? Jo, jedem, funguje to dobrý. Načítání. Headcrab? Teď nám tady umřel nějaký headcrab. Vidíte, to byste se bez full caption nedozvěděli. Ta podlaha je tak luxusní. Office komplex.